Valeu. Gemel. Pozdravujem z Lisíčka. Zdar, jsme tady v Faktory JCčku. Právě tady ladíme bajky a sobotní Downhill Hanoveru v Německu. Bude to tenhle rok první závod, takže se na to těšíme. Je to spíš taková sranda pro nás, ale zase se tam uvidíme s lidma, co na závodech. Takže doufám, že tam už je hodně srandy. Prohlídem si trochu německý Hanover a nějaký pěkný výsledek tam zaletíme. Je to už nahraný, to mi nedám. To vyleštil. Tak tenhle rok Downhill navýšil docela počet závodů. Loni bylo asi 3, jsem měl všechny, ale to si jich dvakrát tolik. Myslím, že jsou 3 v Německu, 1 někde v Maďarsku nebo kde snad, 1 ve Slovensku a finálově jako vždy v Praze na Arkádách. Já mám v plánu jet asi tak 3, 2 Německa, Slovensko a samozřejmě Česko. Jinak tohle byl asi 4. rok, co se těchto závodů účastním, takže už nějaký menší zkušenosti tam mám. Takže uvidíme, jak se bude řadit letos. Budu se snažit se udělat nějakou show pro lidi, nějakým tričkem na finálovém skoku. Co? To nemáš ten, že ten kroužek. Který?